Takže jsme v Lobkovickém paláci, perle české architektury, kde sídlí naši přátelé němečtí. Potkali jsme zde šéfredaktorín Alexandru Mostín, Landeszeitung, významný časopis. A je tady i velice pěkný pohled na park, kde si hrají děti. A dole je Trabant, který se stal kultovým. A ty víš, že má koule? Má genitálie ten Trabant, protože je to mužského pohlaví a je to normální památka na naše východní sousedy západní. Aby jsme tak řekli, prostě východní Německo. A Trabant se stal, vidíte ho tam možná vzadu, vážení naši diváčky a diváci, Trabant se stal v podstatě kultovním vozítkem, které schání každý, kdo chce být nějakým způsobem in. Přesně tak. A určitě by Halonoviny mohli dělat takový jako projekt nebo nějaký quiz nebo něco a cena by mohla být takzvaný Trabantová safari, co probíhá jako denně v Drážďanech. Trabantová safari v Drážďanech, no? Jo. Velký článek o tom je v Landeszeit. Ano. Takže je tady příjemná atmosféra, vidíme zde i objímající se postavičky, sochy, takže to asi znázorňuje skutečně to evropské zbratření, které nám v nadcházející krizi ekonomické, sociální i politické bude zcela určitě velice třeba, protože vypadá to, že Německo bude muset zachraňovat celé jižní křídlo a možná i Francii a Evropu. Nevím, jestli na to budou stačit síly. No, hlavně, aby zachránili řecké góly zítra. Nebo v pátek, zítra je to vyžil. Takže tolik pro Halo TV, Milan Rokytka a šéfredaktorín Alexandr. To, co by pobouřilo našeho pana prezidenta, ano, takzvanou vlaječku. Ne, tato to on uznává, protože to je národní stát, německý národní stát a to uznává, ale tyto hvězdičky to absolutně neuznává, nebere to jako vlajku, takže tento pohled by ho vůbec nepotěšil, vůbec ne. Ale jinak je krásná vyhlídka tady a určitě, kdyby jsem zavítal, možná až vyhrajeme mistrovství Evropy, takže se přijde tady pokochat. Nad Německem. Tak. Bude tady public viewing v Českoraj z Německa, to tady bude nějaká akce, to je samozřejmě. A potom bude velvyslanec gratulovat určitě našemu panu prezidentovi. Takže tady se možná setkáme, pokud naši zlatí hoši v čele s Barošem, který tedy nepotěšil spousty fanoušků, pan Baroš, který na tom hrotu nepředvádí to, co se od něj očekává, ale doufejme, že se to zlepší. Takže tolik pro Halo TV noviny, Halo video noviny, Praha, Milan Rokytka. Buďte s námi, jsme s vámi.